proč jsem přijala pozvání. Ježi, a to někdo nepřijal ještě. No tak samozřejmě, protože je to tak trošku legenda a vlastně myslím si, že každý si přeje tady být. A je to jeden z mála pořadů, kde člověk může říct něco vážně a zároveň je to pojato vtipně. Takže že tady nevidíte jenom celebrity, ale můžete tady mít nějaký přesně režiséry nebo politiky nebo nějaké exoty. Takže já jsem ráda, že tady můžu zasednout. Já jsem byla hostem pana Krause asi před 8 lety. To mi bylo 13, takže už mám jako zkušenost jako s člověkem. Ale jsem zvědavá, co mě čeká dneska, protože samozřejmě už to je 8 let a může to být dneska hodně zajímavé, takže přiznám si, mám trošičku trému, ale hrozně se těším. Mám představu, na co se mě bude ptát, moc se na to nepřemýšlela, ale myslím si, že bude narážet na to, že jsem právě v těch 13 letech říkala, že v životě se nepřestěhuju do Prahy, já bydlím v Praze. To si myslím. Pak si myslím, že by mohl zkusit téma o polských potravinách, protože o mně je známo, že ráda jím a je o mně známo, že jsem Polka, tak si myslím, že se to třeba nějak spojí. A myslím si taky, že pokud dojde na témata, o kterých se nechci bavit, tak se tam zaseknem. Že je bude chtít vědět ty odpovědi. Takže jsem zvědavá. Doufám, že to bude spontánně a přirozené, že jsem si nic samozřejmě nepřipravovala. Takže hlavně, ať se lidi baví a třeba něco dozvědí. No je, měla bych jich hodně. Tak třeba... Asi nemáme moc času, co? Jestli má často momenty, že neví, na co se zeptat. Ve smyslu, že určitě tím, že ty hosty má tak různorodé, z různých oblastí, tak někdo třeba nemusí být řečník, nebo nerad mluví, nebo je lakonický. A teďka jako z toho člověka vytřískat nějakých 15 minut něčeho, co toho diváka udrží u televize, musí být fakt těžké. Takže když to děláte tak dlouho, tak určitě jako má praxi, ale občas prostě máte někoho, s kým se nedá mluvit. Takže to bych se chtěla jako zeptat, jak řeší takové situace a jestli to třeba hrozně nebaví, nebo naopak se v tom vyžívá, že ten člověk je takový jako nesmělý, nebo prostě nechce moc povídat. Dlouhá otázka. Těším se moc. Já jsem lev znamením, takže já nemám problém o sobě mluvit. Co se přizná, že navíc se zpěvačka, takže jsem trošku egocentrická samozřejmě. Myslím si, že rozhodně nepatří mezi plaché a nemluvící lidi. Alespoň ne takhle veřejně. Takže já se budu snažit, aby to bylo příjemné pro nás oba, aby třeba se pan Kraus měl na co ptát, abychom mohli pobavit diváka a dát mu i nějaké informace. Takže snad to bude příjemné a snad tady nestrapně. To taky mi vždycky napsala maminka. Maminka mi napsala, že ví, že jdu k Krausovi, tak ať se nestrapně, protože to všichni sledujou. Takže to se budu snažit udělat. A zase mám být sama sebou, tak to bude těžké.